A čus, tady Bartinu, vítám se u dalšího videa z hry Fortnite, tentokrát staroroční, novoroční video s názvem Miluju granáty. Super, jdeme se na to kouknout. Chápu, proč na mě útočil bandáž bazuko. To bylo v pořádku, no. Kdo mě snipnul zlatou snipou? Ha! Přece mě trefil. O, viděl mě. Nebo jako... O! To je zmrt! Mise level 200. Dobře. No, má snajpu.
Nazdar. Už jsem se tam naházel. A je to. Takový tupec je to ve výrazu, ale... Asi je dobrý, že není tak vidět. Wow. Nádhera. Pěkně, pomaloučku, polehoučku. Tak. No, ještě, že je to tak pomalý, ta... Jak se to jmenuje? Umpidos. Naprostý ideál. Vyměníme tohle. Vyměníme tohle. Musíme, protože s tím neumím. Jsi tady? Ne. Zajímavý. Myslím, že zomru, ale... Jelikož nemá žádný healy. Tak jsem tady docela dobře na ránu. Tak. Nazdar, rozsekal jsem ho krásně granátem. Oh yes. Výborně. Šikovný Petřík. Šikovný Paurkíček. Posedíme, odpočinem. Nádhera. Tak jo, to bylo z dnešního videa všechno a zároveň i všechno z roku 2019. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like dole pod videem, je tam i tlačítko na odběr. Pokud chceš, dej odebírat a určitě si nezapomeň zapnout i zvoneček, který je hnedka vedle, aby ti žádný video neuteklo. Pokud bys náhodou nevěděl, co s prachama, tak neváhej a neboj se poslat mi donate na můj mikrák, na který šetřím. Odkaz na donate je dole na mém kanále tady a
hezký nový rok plný Fortnite úspěchů v roce 2020. Tak jo, zatím, čus!